A vítám vás u Aony. Co bych dal, tak asi už nic. Akorát, že teď se mnou natáčet samozřejmě kvůli tomu, že jsme natáčeli NHL. Doufám, že se vám ta série líbila. Děkuju za V-Gameplays, za 4000 odběratelů. A my se do toho pustíme. Koukal jsem se na návody, co bychom měli dělat. A zjistil jsem, co máme dělat. Takže. Tady, jak je toto na zdi, tak se musíme kouknout přes ty mříže. Tady máme kód 576. Radši si to uložím. A ten kód použijeme k sejfu, který je tady. Na to máme vlastně flathead toho šroubováku, aby jsme odklopili tohle víko. Ježíš, Cčko, potřebuji Xko. A tady je safe, který teda otevřeme tím kódem, který byl 576, pokud si to dobře pamatuju. No, pamatuju si to dobře. A je tam Annex Key. Takže si to uložím. Ten Annex Key je od těch... Oh, hello. Oh shit. Ten Annex Key je od těch dveří, které jsou za těma dalšíma dveřma. Oh, unikli jsme. A tam už si to pamatuju z té starší verze. Teda nevím, co všechno se tam změnilo, ale pamatuju si tu oblast. Use the Annex Key. To je vlastně tahle rozpadlá oblast. Pokud jste se někdo dívali na starší díly. Oj. It look like it's out of Floyd. Tak to jdeme pryč. It won't open. Ah! Dobře, tohle si nepamatuju. Tohle tam nebylo. Aha, to někam jinam. Aha, takže tam jsem byl úplně zbytečný. Ne, nebyl, dostal se sem. Ale od toho nemám klíček. Sem nějak nemůžu, ne. Dobře, tak se to celkem změnilo. Koukneme se nahoru. Oh. Light bulb. Light bulb. Hello. There's a fireplace, you don't say. Oj. Tohle místo působí... Oh, celkem strašidelně. A hlavně já to vůbec nevidím. I found the item lighter fluid.
To jsem přesně potřeboval. Fill the light a bit light. Yes! Není to nahřívací papír? Není to nahřívací papír. To je převeliká škoda. Já se tady z něčeho hrozně leknu a... Oh. There's a candle. Light it. Yes. Ah! Oh, it's you, Nahna. Don't scare me like that, haha. Takes, you're okay. Yeah, but it's just a matter of time until I get caught by that monster. There's nowhere to run. If only I hadn't guessed we come here. We wouldn't be in this mess. It's all my fault. Takeshi. Takeshi je celkem dementní. Mělo by mě na co je tohle. Ale určitě to budu potřebovat někam sem. Oh! Ne! A já nechci zemřít. Říkejte mi, že je to smyčka. Oho. Oho, I found the item doll. Oho. Oho. Ježišmarja, tohle si pamatuju. Teda ne tak, jak bych měl, ale pamatuju. Vím, že tady byly tyhle ty panenky. Ale už nevím, co se s nima mělo dělat. Jak to oko musím najít? Tuším, že... Ale nejspíše tuším špatně. Nebo tuším dobře, ale nevím, jak to využít. Ty kryple! Kretén na mě vylez z krbu. Aj! Byl jsem zpozorován. Uteč. Hello. Já jsem si to naposledy ukládal. Dobrý. It's raining. It's raining. You don't say. Takeshi, ty jsi ale... Teda, Takeshi. Hňa, hňa. Takeshi je ten blondiák. Ty jste nic neslyšeli. Já mám takový pocit, že tohle musím dopravit nahoru. Nebo taky ne... Co ty tady chceš? Ježíš Maria. No. Pokusím se něco vynaléznout. Ale někam musím odšoupat. Ale kam? Odšoupeme to sem.
Aj. Aj. Tak se s ním tohle se nemělo stát. Dobrý. Tak to odčoupeme nahoru. Tamhle je prasklina v zemi, tak to zkusíme odčoupat na prasklinu v zemi. Třeba to... To je tak ne. Poslední pokus. Odčoupeme to tamhle nahoru. Ano. A teď... Kam? Teď jsem to posral. Já myslím, že tady bych to asi ukončil, takže pokračování příště. Hňaňa se loučí a zatím pápá.